Takovýhle boty, Pavle, no to ani náhodou. Koukej si lupat pro bačkory, protože tohle to se vůbec ve škole nenosí. To musíš jít do šatny a vzít si pořádný bačkory. No takovýhle boty, no to teda, to by mi vůbec nenapadlo, jak se to vůbec může vzít prostě takhle na ty nohy, jo. Thank you.
Sasa, než se vyberu z tohle. A, to už nemůžu. V pohodě? Dobrý. Ale klouže to.